Entschuldige, ja, was ist doch gut? Da schon wieder. Na, der Minecraft. Weißt du, das ist jetzt Zauber, Preska, sind ja alle unbeleidigt. Mit der Post zu opravdu nejlepší hra ze všech. A jdeme na to. Tady, tady jdu. Já se jdu koukat na počítač. Ach jo, dobře zase. Otravuje. Ne, počkej, nikdo mě neotravuje, dobrý. Musím se tím převlít. Dobře, hrab. Tak to ne. Ježiš, to jsem si mohl myslet, že dneska já se někdo bude zvolit. Jak to mohlo být takhle brzo? Hej. Hej. Jo, já jsem se rozbil trochu barák, takže si ho jdeme spravit. Jedno okno a jedno kostku. A to spadlo. Počkej, já si dá. Mám hodně kostek. Jo, dobrý, všechno mám správně. No, radši jdeme domů, protože se zbývá. The cheese. Dobra, na počítač. Si ještě zapomněl, ok. Ty hraš byl počítač. Takže já jdu opravit. Bolelo. Jdu dál hrát. Jo, vyhrál jsem to závod. Jinak já už jdu asi spát.
Ela se gostou do sui. Sui. Eita, tá sendo um pouco estranho. Não quero do bazar de cor. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like a pokud byste chtěli další video z Minecraftu, spíš jak si dělám, co chci, vyberejte 100 lajků, já myslím, že to je stačí a asi u dalšího videa. Čau, čau, čau.